Ahoj, my jsme Zuzka s Dančou a již několik let se věnujeme doučování. Tak pojď doučovat s námi, můžeš tím zlepšit a změnit život našim rodinám. Zapojit se můžeš jako dobrovolník nebo dobrovolnice přes aplikaci Muni Pomáhá. A nebo si v rámci doučování můžete splnit vaši praxi v bakalářském studiu. Využít můžeš i dobrovolnické předměty, které na Muni máme, a dobrovolničit za kredity. Naší cílovou skupinou jsou děti ze sociálně znevýhodněného prostředí. Doučovat můžete přímo v rodinách nebo neziskových organizacích, na školách, knihovnách. Prostě to fakt záleží na vás. Zapojit se ale můžete i skupinově do našich týmových aktivit, třeba do klubíku anebo do letní školy doučování. Klubík probíhá každý týden odpoledne, kdy doučujeme děti z druhého stupně základních škol. Kromě doučování je třeba připravujeme i na přijímací zkoušky. Nebo se k nám můžete připojit na letní školu, kterou pořádáme pro děti prvního stupně základní školy. A kromě doučování s dětma zároveň i sportujeme, hrajeme různé hry a prostě se snažíme jim zpříjemnit léto. Tak se nemusíš ničeho bát, že na to budeš sám. Jsme tu pro tebe, budeš mít naši podporu, tak se přidej do naší doučovatelské komunity. Protože nám fakt hodně záleží na tom, aby vám při doučování bylo dobře, zařizujeme pro vás různou podporu, ať už semináře, webináře, reflexe, anebo třeba supervize. A pokud tě zajímá něco bližšího, tak se neváhej ozvat, jsme tu pro tebe. Moc se těšíme a díky. Ahoj.